Přeji všem krásný den. Dneska bych vám chtěla ukázat, jak se dělá jitrocelový sirup. Na internetu je spoustu receptů, ale já jsem se rozhodla, že to vyzkouším vyrobit v praxi a odprezentuju něco, co opravdu funguje. Jitrocelový sirup je výborný na odkašlávání, používám ho sama pro sebe i pro děti, hlavně pro děti, a vyrábím ho doma sama, protože vím, že tam nemám žádný jiný konzervant, než je cukr. Takže co k tomu budeme potřebovat? Budeme potřebovat cukr, nejlépe cukr krupice a jitrocelové listy. Zvolila jsem jitrocel kopinatý, který vypadá takto. Má takové podlouhlé listy se souběžnou žilnatinou. A nebo můžete použít i další druh jitrocele, a to je jitrocel větší. Ten má takovéto listy. Ale pozor, chtěla bych upozornit hlavně na to, abyste to trhali na jaře. Jak vidíte, jitrocel už dost odkvétá. Když už má takovéto květy, tak jako teď, tady na podzim, tak už nemá tolik účinných látek a nemá v sobě tolik šťávy. Takže doporučuji, trhejte listy na jaře, ještě před květem. Takže já jdu trhat a sejdeme se v kuchyni. Zatím ahoj! Takže, jak už jsem říkala, potřebujeme cukr, sklenici a jitrocelové listy. Jitrocelové listy si předem nadrobno nasekejte, no a začněte vrstvit vlastně cukr a nadrcené listy nebo nasekané listy jitrocele do sklenice. A to tak, že na dno dáme asi centimetrovou vrstvu nasekaných listů, pak na to další vrstvu centimetrovou cukru, pak zase listy a cukr a pořád vrstvíme a hodně upěchováváme, a až budeme mít sklenici plnou. Poté ji uzavřeme a necháme na teplém místě chráněnou před sluncem odstát. Asi zhruba 10 dní, můžete i 14 dní. No, já když jsem vlastně po té podzimní sklizni, asi zhruba po 14 dnech otevřela sklenici, tak moc toho sirupu na dně nebylo nastřádáno. Vznikla mi takováto vlhká směs. Bylo to tím, že vlastně ten podzimní sběr nemá tolik, jo, ty listy nemají tolik té šťávy, tak jako když se to má sbírat na jaře. No a já jsem si poradila tak, že jsem vlastně ten sirup vymačkala přes plátinko nebo přes plínku a tím pádem jsem dostala čistý sirup taky. No a toto je výsledek, stojí to opravdu za to, ale vzhledem k tomu množství doporučuji aspoň 3 ty sklenice sedmičkové a myslím si, že na jaře opravdu i toho sirupu budete mít mnohem víc. Ale je to prostě účinný lék na odkašlávání, úplně perfektní. Takže opravdu jednoduché. Tak a sirup jsem si dala do lahvičky, použila jsem tu vlastně odkupovaného sirupu a teď ji dám do ledničky a když bude někdo kašlat, tak každé ráno čajovou lžičku. Tak zatím ahoj!